Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak smazat historii našeho vyhledávání v prohlížeči Safari na iPhoneu. Smazání historie vyhledávání bohužel nemůžeme provést v samotném prohlížeči, a proto na našem iPhoneu přejdeme do nastavení a v nastavení sjedeme níž k položce Safari. Do této položky nyní kliknutím přejdeme. Zobrazil se nám detail položky Safari, zde máme veškerá nastavení, které se týkají tohoto prohlížeče na našem iPhoneu. My zde sjedeme níž k položce Smazat historii a data stránek. Na tuto možnost nyní klikneme. Následně jsme upozorněni na to, že bude odstraněna veškerá historie, cookies a data o prohlížení. Tady mějte určitě na paměti to, že můžete být po smazání odhlášeni z některých webů. Pokud jsme si tímto krokem jistí, klikneme na možnost smazat historii a data. Nyní jsme ještě dotázáni, jestli chceme při smazání rovnou zavřít všechny otevřené panely, které nyní v prohlížeči máme. Toto mi úplně nevadí, takže kliknu na možnost zavřít panely. A je vše hotovo. Po malé chvilce byla naše historie prohlížení a vyhledávání v prohlížeči Safari smazána. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.